co sledujete Kolomba, tak určitě víte, že hlas, který ho namlouvá, patří Dalimilovi Klapkovi. No. Je to herec a vy jste i potomek slavných. Ano, ten Kolombo, toho jsem zdědil také ne po svém, ne po Fritzkovi, ale po Petrovi Haničincovi, který měl nehodu dopravní těžkou a byl 5 neděl v komatu, takže se to muselo točit dál, tak mě nějak vybrali, protože snad máme hlas stejně vysoko. Jinak myslím si, že ne příliš podobný hlas, ale nicméně já jsem, Petr jich natočil 12 a já 57 těch Kolombů. V roce 96 jsem to natočil. No. Takže zasáhlo to nějak do vaší kariéry, tento Kolombo? Ani ne, tak jako myslím si, že jsem trochu víc populárně. Jsem, že jo, no, jinak, pane Klapko, my jsme tady hlavně i kvůli tomu, že vaším dědečkem byl Svojmír Mikulík. Ono to na první pohled nic neříká, ale zkuste říci, kdo to byl. To byl významný člověk. To byl významný člověk, protože až do něho, teda do jeho éry se psalo, těsnopis se psal Gabelsbergovou soustavou německou. A dědeček vytvořil tedy českou, on to byl celkem velká soutěž o to a on to vyhrál. A s panem Heroutem jako udělali českou těsnopisnou soustavu, kterou se dodnes, pokud se ještě užívá těsnopis, píše. Jo? Moje manželka třeba to umí a ještě jako sekretářka ředitele zapisovala všechny schůzky těsnopisem a pak to přepisovala na stroji. Jak jste to pocitovali v rodině? Jak se to zaváděl? Dědeček se původně jmenoval František. A protože to byl takový panslavista nebo slovianofil, tak měl prostě pocit, že si musí to jméno změnit, tak si vymyslel jméno Svojmír. Nevymyslel. To je jméno Svojmír, se slaví snad ve stejný den v Jugoslávii jako u nás František. Takže on si začal psát Svojmír. A svoje děti pojmenoval Fedora, to byla jeho první dcera, potom byl Dalibor, Dalimil a Zdislava a moje maminka se jmenovala Drahomíra, ta byla nejmladší z těch 5 dětí. A Dalimil to je taky jako jméno takové, bych řekla, které zavání minulosti. On si právě liboval v té české minulosti a v tomhle tom, takže všechna jména v rodině byla takto. Jo. Vy jste znal dědečka, jo? Já jsem ho znal, já jsem ještě poznal jednu, pamatuju na takovou scénu, která mě ostala v paměti. Jsem u něho seděl jako malý kluk ještě a přišel tam takový mladík, byl to už teda dospělý pán, a přinesl mu sešítek. A v tom sešítku bylo těsnopisem zapsáno všech 7 dílů Káji Maříka. Vy umíte těsnopis? Ne. Já jsem totiž tak trochu, i když jsem se toho zbavil, protože jak vidíte, dělal jsem dubbing, já jsem trochu dyslektik, takže mě jako těsnopis dělal, chodil jsem v Budějovicích na gymnáziu, já jsem tam chodil do tercie, do kvarty, tak v té tercie, v kvartě jsem chodil na těsnopis, ale nenaučil jsem se to ještě tak možná zapsat něco, ale pak bych to po sobě už nepřečet, protože to je ta dyslexie. Co se říká ve vaší rodině o dědečkovi, jaký byl? No, dědeček byl to takový svéráz, že jo, a on byl, šel v 48 letech do penze. Proč? Aby se mohl věnovat té scenografii. Asi měl nějaký kapitál, si viděl, on byl ředitelem první pražské elektrárny, jo, na Smíchově, ten stejnosměrný proud, tak tam, a pak byl taky stavební rada hlavního města Prahy, teda, a tak to byly všechno jeho tituly a toho opustil, aby se mohl věnovat tomu těsnopisu a tomu postavil vilu v tom na Smíchově nahoře v ulici U Blaženky a v té vile jsem se já narodil. Využil jste někdy jako svého dědečka, on byl docela si známý v té době. Věděl si to o vás, že kdo je vaším dědečkem? Nevědělo, protože se jmenuju jinak. A akorát, když jsem začal chodit na ten těsnopis v Budějovicích, tak jsem se přiznal, že jsem vnuk pana Mikulíka. To bylo ještě před únorem, takže to ještě... On potom v únoru prostě napsal
napsal, teda v únoru, jako po válce napsal novou učebnici těsnopisu a ministr Nejedlý mu ji neschválil, teda, takže, ale on to chtěl vydat vlastním nákladem, protože o to byl velký zájem, nicméně protože to nebylo schváleno, tak to šlo celé do stoupy a Dědeček to do konce svého života splácel. Protože koupil několik svým vnukům, respektive mě a bratrovi a dvěma sestřenicím, taky koupil dům, že jo, a tak. A z toho jsme všechny peníze mu odváděli, protože on splácel ten dluh za ten těsnopis. Aha. No. Vy jste mi říkal, že odsud teď jdete ještě do divadla, takže hrajete pořád jo, ve 4.80. Hraju v divadle ABC, hraju, pan Kaplan má třídu rád, tam to hraju za Lipskýho, že to hraje 10 let. A já to hraju 5 let. No.